Kdo z vás vůbec ví, kde se Moldavsko nachází? Co je v něm zajímavého a proč ho navštívit? Na to jsem se pokusil najít odpověď během prodlouženého víkendu v září 2021. Tedy to, kde se nachází, to jsem věděl. Jen jsem neznal důvod k návštěvě této země. A vlastně ho pořádně neznám ani teď. Moldavsko, někdy též nesprávně nazývané Moldávií, je stát ležící mezi Rumunskem a Ukrajinou, bez přístupu k Černému moři, ke kterému to ovšem nemá daleko. Moldávie, což je označení historického území, přístup k moři měla a kromě dnešního Moldavska zahrnovala část Ukrajiny a poměrně velký kus Rumunska. V dnešním Moldavsku žije necelých 3,5 milionu obyvatel, z toho téměř 700 000 v hlavním městě Kišiněvě. To je též nazýváno nejzelenějším městem Evropy. Typickým rysem, jako u spousty východních měst, je množství parků a široké bulváry. V Kišiněvě najdete obdobu Potěmkinových schodů, známých z Oděsy, vítězný oblouk, připomínající vítězství ruského impéria nad Osmanskou říší, řadu kostelů nebo i památník Lenina. Ten se nachází v parku vedle jezera Morilor. Jak Lenin, tak park ale pamatují slavnější časy. Kišiněv je upravené město žijící v poklidném tempu. Nikde žádný spěch ani nervozita. Turistické atrakce ani světoznámé památky ale nabídnout nemůže. Moldavsko je považováno za nejchudší a nejméně navštěvovanou zemi v Evropě. Kromě toho trpí i dalšími problémy, například odlivem lidí, kteří odcházejí do Evropy za prací. Přesto všechno Kišiněv nepůsobí nějak depresivně nebo zanedbaně. Aspoň tedy pokud je řeč o centru města. Jednou z atrakcí Kišiněva je starý sovětský cirkus. Jako vše sovětské, i sláva tohoto cirkusu patří do let dávno minulých. První program zde byl uveden v roce 1982. Nyní stavba chátrá a pokud někomu v dnešní době dělá radost, pak asi jen nadšen sun do urbexu. Pokud je něco národním pokladem Moldavska, tak je to asi víno. A pokud je řeč o moldavském vínu, pak Krikova je asi tím nejznámějším vinařstvím. Nachází se 15 km za Kišiněvem a je proslulá sklepy a tunely v délce 120 km. Do krikovských sklepů údajně zavítal i Jurij Gagarin a vymotal se po 2 dnech. A Vladimír Putin v nich oslavil své 50. narozeniny. Já jsem se do Krikovy vypravit nestihl, ale obstaral jsem si alespoň testovací vzorek. A následně jsem se už nočními ulicemi vracel domů. Kišiněv v noci zdaleka není tak osvětlený jako třeba naše města. Tohle je socha Alexandra Sergejeviče Puškina, který v Kišiněvě strávil 3 roky ve vyhnanství. Zajímavostí kišiněvského MHD je to, že se lístky kupují ve voze u paní, která postupně kasíruje každého přistoupivšího. Ale tady už čekáme v maršrutce do Tiraspolu, než se naplní a bude moct odjet. Jízdní řády tak jsou jen velmi orientační. Tohle je Tiraspol, hlavní město Moldavské Podněsterské republiky. Tu v rámci celého světa uznávají jen Náhorní Karabach, Jižní Osetie a Abcházie. Podněstří profituje z obchodu se zbraněmi, ropou, alkoholem a tabákem. Ruský vliv je tu poměrně nezanedbatelný. Přesto ale nemůžu říct, že by na mě Podněstří působilo jako skanzen komunismu, tak jak je často označováno v cestopisech. Jistě, je zde restaurace Zpět v SSSR s vynikajícím borčem a vlajkou Podněstří se srpem a kladivem, nebo portréty Lenina a Marksa.
Ale to jsou spíše takové relikvie, tedy kromě té vlajky. A té srp a kladivo je i ve skutečnosti a jedná se tak o jedinou aktuální vlajku na světě, na které lze tyto symboly najít. Pokud je pěkné počasí, je možné se vykoupat i v řece Dněstr, nebo se alespoň projít po jejich březích. Stejně ale nakonec skončíte na té nejznámější ulici v Tiraspolu, 25. října. To je ona. Nachází se na ní úřady, obchody, muzea, parky a vlastně téměř vše, co je v Tiraspolu zajímavé. Mimo jiné třeba parlament, dům Sovětů, anebo vystavený tank. Tohle je náměstí Suvorova, což byl slavný ruský vojevůdce z 18. století. Kromě vítězných bitev ho proslavil citát "Těžko na cvičišti, lehko na bojišti". Socha Lenina stojí i před podněsterským parlamentem. Parlament, ale i většinu dalších zajímavých míst v Tiraspolu najdete na ulici 25. října. Pokud do Tiraspolu pojedete maršrutkou z Kišiněva, tak jako já, dojeďte až na Konečnou. Ta je u vlakového nádraží. Poté pěšky po ulici Lenina dojdete k ulici 25. října. Je to něco přes kilometr. Na ulici Lenina se také nachází známá likérka Kvint. Je možné tam zajít na exkurzi. Pokud jsou oficiální budovy upravené a ve zdánlivě dobrém stavu, tak o těch obytných to tolik neplatí. Minimálně novou fasádu by zasloužila většina z nich. Je to ale těžké, když se například plat doktora v Podněstří pohybuje kolem 150 až 200 eur za měsíc. A nejen nízké platy jsou pro občany Podněstří komplikací, pokud chtějí vyrazit třeba někam do světa. Protože Podněstří téměř žádná země na světě neuznává, tak ani s podněsterským pasem se téměř nikam cestovat nedá. Hodně občanů Podněstří tak má kromě podněsterského ještě moldavský, ruský nebo jiný pas. To, co mi nejvíce připomnělo léta dávno minulá, nebyl Lenin ani občasné srpy a kladiva, ale korunka z ubrousku na mém kyjevském řízku. Možná se ale jen v retro restauraci drží tehdejších zvyklostí, což je vlastně dobře. Jízdenka na cestu zpět do Kišiněva se kupuje v kase na nádraží. A protože z běžných platebních karet v Podněstří nevyberete, vezměte si s sebou nějakou hotovost, ať si ji můžete směnit za podněsterský rubl. Za 1 euro dostanete asi 18 podněsterských rublů. Jízdenka do Kišiněva vyjde na necelých 50. Boršč na 39, kyjevský řízek, včetně korunky z ubrousku na 69 a třeba stakán místní vodky na 8. Pokud nemáte jiné plány, tak 15 euro na celý den v Tiraspolu by mohlo stačit.